Moje televize byla začátek mojí vize, kde jsem neuměl ani nahrát obrazovku, protože jsem neměl jmenovku. Pak jsem potkal Hektora a Milana. Pak to šlo rychle jak tak nedle. A oblíbený fešák, kterého právě posloucháte, se jmenuje Lukša. A píseň, kterou zpívá, je jeho největší hit. Můj příběh o jeho příběhu. Mladík zpívá jen tak v nadsázce, ale osud tomu chtěl, že jeho příběh málem skončil o dost dříve, než by si kdo pomyslel. Je začátek 90. let a je jasné, že svět ovládl hip-hop. Tupac všechno rozpoutal, mladíček Lukša, ale tenhle žánr posunul ještě dál. To on zavedl špičkovou kvalitu, na kterou jsme zvyklí. To on jako první Brňan prorazil u bílého publika. Písničky ovládly všechny mladé na světě. Já jsem Lukša, dle Hektora Pukša, to je má puška. Lukša prostě prožívá výjimečné období, čerstvě se oženil s Elixlově, když jí požádal o ruku na prvním rande, teď se s novou manželkou přestěhoval do Orcka a řeší jediný problém, Derbínci zavedli daň na čaj a on jako vášnivý piják čaje zjistí, že aby mohl zaplatit nájem, musí narychlo uspořádat turné a tady začíná příběh, který byl málem jeho konec. Narychlo naplánované turné má během pár dnů objet všechny státy navíc. V celá nelogickém pořádku jeho první zastávka má být Los Bedrock. Zprávy hlásí zvýšenou radikalizaci derbínských občanů, přesto Lukša vyráží na cestu a aby se vydělalo co nejvíce, měl sebou vzít i repera Kotnyho, ale tento na poslední chvíli odvolal, odůvodnil to, že místo toho šel cvičit. Lukša prodal přes 1 miliardu desek, takže jeho turné mělo být hudební událostí století. Jenže, jak už to bývá, všechno začalo padat jak kostky domina. Během cesty do Los Bedrocku se mu rozbily krovky, takže musel místo vzduchem jet lodí a to bylo extra nepříjemné, protože musel plout kolem Derbíně, kde ho nejdřív nechtěli pustit vůbec dál. Nakonec ale s odřenýma ušima proplul až do Los Bedrocku. Když tam dorazil, zjistil, že stage není dostavěná. Prostě nic. Ani světla, ani střecha, jenom pár trubek. Tak se narychlo sehnala jiná, menší a hlavně méně zabezpečená stage. Ale když se postavila, publikum už stálo u brány, takže nebylo na co čekat. Koncert začal s menším zpožděním, ale fanoušci byli nadšení. Lítali rachejtle, lidi řvali jeho jméno a Lukša byl doma. Během show zaspíval i upravenou verzi písně Nesmysl 6, která měla silnou protiderbínskou náladu. My jsme všechno jdi do prdele Derbínu, jen máme rád, že musím být na převážce, aby se to hodilo do beatu, protože jsem nejlepší a já mám rád Derbínka, nejsem rasista. Pouze nemám rasista. Zazněly tam slova jako protože my jsme Orcko, my jsme všechno, jdi do prdele Derbíně. Nebo já jsem vládce Derbíně. Ne, nejsem, protože to je píču režim. A právě tohle mohlo spustit všechno, co následovalo. V publiku stál mladý derbínec jménem Krin, který koncert sledoval zpovzdálí. Už když tam šel, měl v hlavě, že Lukšu zabije. Dlouho to plánoval, dokonce si rozebranou snajperku schoval do obyčejného pouzdra, aby vypadal jako normální fanoušek. Ale pravda je, že když koncert začal a slyšel ten řev davu, začal váhat. Byl mladý, neskušený a chvíli přemýšlel, jestli to vůbec dokáže. Jenže když Lukša spustil upravený Nesmysl 6, všechno se v něm zlomilo, ty slova, ten výsměch Derbíni, ta energie, toho dohnalo. Vylezl na nedaleký strom, odkud měl výhled na pódium. Čekal až do úplného konce koncertu a přesně během děkovné řeči, kdy byl Lukša nejméně chráněný, vystřelil. A tady je konec tohle z toho nádherného. Kulka letěla přímo a trefila Lukšu do krku. I took a look to my right, that's an open sight, and now I need an alibi. I told my mom, listen, please don't cry, everything will be alright. Free up all the fucking guys.
Lukša okamžitě omdlel a spadl na zem ochranka, k němu přiběhla během pár vteřin a odnesla ho do nemocnice v Los Bedrocku. Byl v kritickém stavu, šlo o každou minutu. Publikum šílelo, lidi brečeli, padali na kolena, křičeli jeho jméno, policie zahájila masivní prohlídku všech účastníků. Crin mezitím zahodil pušku někam do křoví, ale u sebe měl ještě munici, takže ho okamžitě zatkli. Crin byl označen za derbínského radikála a převezen do vazby, kde čekal na proces. Turné se okamžitě zrušilo. Svět se zastavil. Nikdo nevěděl, jestli Lukša přežije. Všechno bylo nejisté, ale nakonec, i když jen o vlásek, to přežil. A tak skončil den, který se navždy zapsal jako den, kdy málem zemřela hudba.